Většina hráčů, především v mužském volejbalu, nejraději útočí. Je to vcelku logické, protože je to takový projev mužnosti. Ale má to jeden háček. Musí se to umět. A jak? To ukáže dnešní díl. Úspěšnost v zakončování útoku po podání soupeře má největší vliv na výsledek. V několika předchozích dílech jsme se věnovali fundamentu, kterým je zakládání útoku a jeho hlavní činnosti příjmu. Dnes se dostáváme k vlastnímu zakončování útoku. Kvalita útoku vychází z předchozí činnosti, nejen kvality příjmu, ale i z výchozích postavení útočníků, které bylo příjmem ovlivněno. V tomto případě Michálek téměř obětuje své útočné výchozí postavení ve prospěch kvality příjmu. V podobné situaci se objevuje Němec Fromm, kdy po příjmu ve středu hřiště musí zásadním způsobem upravit dráhu rozběhu, aby vůbec mohl útočit. Naprosto bez výhrady je nutné, aby se po ideálním příjmu nabízeli neustále do útoku všichni čtyři potenciální útočníci a byli do akcí pravidelně zapojováni. Jednou z hlavních úloh nahrávače je nahrávkou vylepšovat situaci po příjmu. Svou zručností, odvahou a kreativitou se snaží proměnit dobrý příjem na ideální. Špatný příjem na dobrý a hru v této fázi neustále zrychlovat. A dokonce i v situacích, kdy již nelze kombinovat, hru zrychlit alespoň tak, že místo vysoké nahrávky realizuje polovysokou. Nahrávač na sebe někdy bere i roli útočníka. Podle mé vlastní zkušenosti je ten příjem pro ten útok úplně to nejdůležitější. Některý hráči, většinou menší hráči, kteří jsou silní na příjmu, někdy i obětujou tu správnou pozici nebo kvalitu útoku pro to, aby bylo líp přihráno, aby ty ostatní měli, aby nahrávač a ostatní útočníci měli lepší pozici. Když jsou k dispozici všichni čtyři útočníci, je to samozřejmě pro nahrávače ideální stav. Pro obranu je to opravdu hodně stížený, ale není to vždy naprostá nutnost. Jedna z rolí nahrávače je vlastně to, jak se říká, vylepšit, nebo když po horším příjmu dostat útočníka do pozice, do co nejlepší pozice a ať už to je na rozhozený blok, nebo na dvojblok místo trojbloků, a nebo třeba když jsou opravdu silní útočníci vysoko, tak dostat ten míč do pozice, aby si mohli vybrat, aby mohli útočit vysoko, do dobrýho směru, i když to je třeba nasrovnaný blok. A na závěr přidáme tři inspirace k zapamatování. Za prvé, kvalita útoku po podání soupeře vychází z předchozí činnosti, nejen kvality příjmu, ale i z výchozích postavení útočníků, které bylo příjmem ovlivněno. Za druhé, naprostou nutností je, aby se po dobrém příjmu nabízeli neustále do útoku všichni čtyři potenciální útočníci a byli do akcí pravidelně zapojováni. A za třetí, jednou z hlavních úloh nahrávače je nahrávkou vylepšovat situaci po příjmu. Svou zručností, odvahou a kreativitou proměnit dobrý příjem v ideální a špatný v dobrý. Tak jste to viděli. Málo platné. Všechno se rozhoduje v útoku, především v mužském volejbalu. Proto nám nezbývá, než podržet útok jako hlavní téma ještě několik dalších dílů.